Hnutí Ano jde do evropských voleb se třemi hlavními prioritami. První z nich je boj proti nelegální migraci, která ohrožuje naši bezpečnost, kulturu a způsob života. Druhou prioritou je odpor vůči zelenému šílenství, které ničí naši ekonomiku, průmysl a zemědělství. A konečně třetí prioritou je obrana naší suverenity. Před snahami zrušit právo VETA a zavést euro. Naše tři priority jsou příjmem kontrastu proti politice vlády ODS, Stán Top 09, Pirátů a KDU ČSL. Tedy vlády, která prosadila kvóty na ilegální migraci z Afriky a Blízkého východu, vlády, která navzdory premiérovým slibům schválila zákaz spalovacích motorů v roce 2035 vlády, která uvalila na lidi jejich domovy a jejich auta emisní povolenky a zdražila jim život. Vlády, která nikdy nehájila zájmy naší země a našich občanů, ale zájmy Bruselu a Kieva. Hlavní heslo naší kampaně je Česko pro tebe všecko. To není jen prázdný slogan. Vyjádřuje to naše hluboké závazky a hodnoty, které nás pohání. Toto heslo není jen frází, ale závazkem k naší vlasti a našim občanům. Znamená to, že jsme ochotní věnovat veškeré své úsilí a energii pro blahu České republiky a našich lidí.